O incidentu řidiče a pražských strážníků kvůli špatnému parkování jsme vám říkali už o víkendu. Teď už je jasné, o koho šlo. Hádky s městskou policií, která se odehrála na konci loňského roku, se zúčastnil jeden ze známých českých moderátorů. Konflikt natáčela kamera, kterou měl strážník na sobě. Nemáte to svědomí, zaparkujete takové velké auto před přechodem pro chodce, aby mohlo někdo jít ke zranění nějaké osoby, pane. Řidič zastavil v místě, kde se kříží Štěpánská ulice a Václavské náměstí, přímo tady na vodorovném značení. Což je plocha, na kterou se nesmí vjet nebo nad ní nákladem zasahovat. Strážník chtěl podle mluvčí přestupek vyřešit výzvou, aby řidič odjel, jenže to se nestalo. A místo toho se strhla diskuze, která trvala 40 minut. Jo, tak vás požádám vaše doklady a budeme to teda řešit. Když se vám nelíbí, že jsem vás vykázal. Nevím, co se vám na tom nelíbí, mluvil jsem celou dobu slušně s vámi. Ten, kdo si myslím, že jste, chovejte se trošku. Už včera se začaly objevovat spekulace, že se strážníkem měl incident známý moderátor. Já vůbec nevím, o co se jedná, nezlobte se. Opravdu se omlouvám. Jo. Vás zastavila hlídka nebo vyzvala, abyste přeparkoval. Opravdu nevíte, pane Železný. Nevím, o co se jedná, nezlobte se. Jméno řidiče nám potvrdilo hned několik zdrojů dnes ráno. Skutečně se mělo jednat právě o novináře Jakuba Železného. Telefon nám ale nezvedal. Až později se k incidentu sám veřejně přiznal. Vteřina, kdy se dozvíte, blízký se neuzdraví. Stavíte, blbě, strážník řve, pak zapne kameru a městská policie video sestříhá. I tak měla být reakce jiná. Mrzí mě to, omlouvám se. Jste ochoten řešit přestupek na místě, blokovou pokutou 1000 korun? Jasně. Budu potřebovat 4 podpisy, není to pro vás problém? Tak v tom případě nemůže proběhnout toto řízení. Tam dá přijde tak očko, začal podpis. Dýchat asi vám je zbytečné dávat, ale... Ale možná tak test na drogy, ty nebyl špatný. Jasně. Podle toho, jak se tady chováte, jak to máte gesta. Agesta proběhla. Jo, že jste mě zde obvinil, že jsem agresivní, že bych vás nejradši zkoušel. Vzhledem k tomu, že se řidič odmítl strážníkům podrobit testu na drogy, museli na místo přivolat státní policii. Vzhledem k tomu, že byl test negativní, nechali situaci k dořešení potom strážníkům. Přestupek moderátora už řeší úředníci magistrátu. Eva Jarkovská, CNN Prima News. Zveřejnění nahrávky ale může alespoň podle námi osloveného právníka způsobit problémy i strážníkům. Pokud by se Jakub Železný rozhodl celou kauzu řešit soudem, mohl by prý uspět. Strážníci i policisté se totiž musí při zveřejňování podobných videí držet striktních pravidel. Jsou tam určitá gesta, je tam určité chování té osoby. A o zásah do soukromých práv jde i v případě, že ta osoba je seznatelná i v rámci okruhu svých blízkých. A já se domnívám, že s ohledem na rozsah toho videa, na to, že tam bylo například identifikovatelná značka auta, nebyly rozmazané části těla té nahrávané osoby, tak mohlo skutečně dojít k zásahu do osobnostních práv.